Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího videa na svém kanále. Ještě než začnem, tak se vás chci zeptat. Líbí se vám víc tenhle ten jakoby širokouhlej záběr, anebo takhle přímo trošičku víc na mě záběr, jo? Můžete hlasovat, můžete napsat dolů do komentářů, zatím to nechám takhle na ten přiblížený, ale víte jak, napište dolů, co vám se líbí víc, mě teda se vence víc líbí ten širokouhlej, protože mi pan o něco hubenější, ale nechám si od vás nějakým způsobem poradit. Fusy máš také. Takže jo, ještě jednou vás tady vítám, dneska se společně podíváme opět na další video, dneska si společně uděláme další nějaký rekreační video, jestli se tomu tak nějakým způsobem dá říkat, podle mě jo, bude to rekreační video na učilování, na odlehčení, na odpočinek. A ještě než ale začneme, tak vás poprosím tady na to video o like, jo, smeš dát like button, protože proč ne, jestli jste tady nový, tak se přihlašte k odběru, zazvoňte na ten zvoneček, můžete to video i klidně jako posdílet mezi svý kamarády. Uděláte mi tím doopravdy velikánskou radost, jo? Jinak, všichni teda víme, že YouTube je relativně náročná práce ve smyslu, že v podstatě nevíš, co máš dělat, jo? To je prostě situace, na který teď jako s YouTubem jsme. Nevíš, co se YouTube líbí, nevíš, co se YouTube nelíbí, nevíš, jestli budeš monetizovaný, demonetizovaný. A dneska se společně podíváme na příběh jednoho velkého amerického YouTubera, kterýho přesně tato jakoby nejistota, že vlastně nevíš, co bude další měsíc dohnala k dost zoufalýmu řešení jeho problému. A na závěr si povíme, jak jsem málem taky skončil na dost zvláštní cestě, protože YouTube se mnou nějakým způsobem vyšprýmoval, jo? Šprýmovali mě, až to nebylo hezký. Takže se pomůžu sekte, vyčujte si cecíčky, sogood.com, chillu cecíčky merch, dole v popisku videa by měl být. A budeme se teda koukat, jo? Podnesu sekte, chillando your cecando a dáme se do toho. A fun! Let's go. Good boy. Vart works from home, and he's got a routine. Wake up early, walk the dog, grab coffee, and get to do what he's always done best. Making videos for the internet. Jakoby, já jsem si jednou zkoušel nadat čočky, takový ty barevný, jo? Bylo to hrozně cool jednu dobu a bylo to hrozný, teda nedokázal bych si nadávat čočky. Jako, jestli tady někdo z vás, kdo nosí čočky, tak vám musím říct, čočky to je něco hroznýho, jakoby narvat do toho voka. By 8 a.m., he's already clocked in. Well, yeah, Bando don't walk. You love China? Well, I don't walk. Shida. Why do you think I got Huawei? Well, I Huawei. Ni hao. What's your bugger? To je záchvat. Ten pes, ten výraz toho psa, že hej, tam týpkovi normálně jeblo na palici. Normálně mu hráblo. Okay, zoba, to piu ke wo. I see you tomorrow. Or maybe I'll see you tonight. I don't know. I'll see you in the morning. Bye. Jakoby, očividně ho to baví, jakoby, týpek je rád, že to má nějakým způsobem za sebou, tyjo. Ale budíš, dobrý. Povíme si o tom něco na konci, jo? Na konci, vydržte na konec toho videa, pěkně ho dokoukejte celý, abych vám řekl něco víc. Bart was a classic YouTube success story. Bohužel hudbu vám tam nemůžu pustit, ale abych vám tady takhle přiblížil. Bart Baker byl takový ten týpek, co dělal parodie na písničky. Nic jako závratný, ale nebyl špatný, jo? Nebylo to tak, že by to byl nějaký bottom tier hrozný, blbě natočený, jo? Budget na to musel být nesmyslný, ta hudba nebyla úplně hrozná, ale víte, jak prostě byl takový ten OG YouTube, kdy se prostě dělali parodie na písničky a ještě nechodil Universal Music Group se svým kladivem a nestrajkoval ti úplně všechno, jo? Protože do té doby ještě nějakým způsobem asi respektovali Ferius nebo tady naší citaci, ale už to tak dneska není, že jo, to už víme. Imitating pop stars like Taylor Swift and Justin Bieber. He'd get tens of millions of hits on his most popular videos. But a couple years ago, YouTube started dropping channels that weren't family friendly from their preferred program in order to attract advertisers. To je v podstatě jakoby smutná realita YouTube, no, která jakoby znepříjemňuje život v podstatě každému, jo, jako stačí se podívat na mý videa, jo. Vím, že v komentářích budete psát Petře, už to není, co to bylo, ale na druhou stranu prostě YouTube není to, co byl před těma 4 rokama, nebo kdy já jsem tohle začal dělat, tyhle svoje reakce, jo, když víte, tak v té době jsem si fakt mohl říkat, co jsem chtěl. A nebylo to ani tak o těch penězích, ale bylo to spíš o tom, že jsem fakt mohl být, jak jsem chtěl, ostrej. Jo, dneska prostě, kdybych říkal to, co jsem říkal před těma x lety, tak už tady dávno nejsem. Jo, tak dopadnu jak pstruh, prostě mi smažou kanál a budu ušnutej prostě do neexistence. To je prostě realita, no, omlouvám se všem, kteří chcete starý, dobrý, tvrdý, ostrý reakce, ale už to takový nikdy nebude, že jo. Tak, prostě, tak to je. A year and a half maybe, and you know, I'm like super miserable. Going to a therapist. Because YouTube. Yeah. You don't know how many YouTubers are depressed because
of YouTube. Jakoby já, kdybych neměl tak jako mental, jakoby takhle, jo, to, co jsem já zažíval třeba půl roku zpátky, rok zpátky, rok a půl zpátky, dva roky zpátky, nemít takovým způsobem, jak to říct, u zadku, jo, já doopravdy od malička jsem měl takovou mentalitu, že mi v podstatě všechno bylo fakt dost jedno, jo, že prostě důležitý věci se řeší, nedůležitý věci se nechají vyhnít, tak si myslím, že bych asi skončil v depresi taky, jo, bylo to doopravdy divoký, bylo to doopravdy ostrý, bylo to doopravdy hnusný, ale nějakým způsobem to přešel, ale vím, že spousta lidí prostě to úplně nerozdechávala dobře. Jo, prostě stačí, když jsi trošičku citlivější a ten YouTube tě dokáže dosemlít. A to ani nemluvíme o tom, jak ti lidi píšou píčoviny do komentáře. Teďko mi zprovoznili komentáře po půl roce a musím říct, že bez těch komentářů člověku možná bylo líp, jo. Nemusel potom číst texty jeho videa zaprt. Ale hej, jakoby mně je to fakt jedno, jo. Když se mi podíváte, já jsem přesně jako někdo tam zlezem dead inside. To je dost možný, že jsem prostě nějak lehce cinknutej a je mi všechno nějakým způsobem jedno. Ale jo, je to pravda, hodně youtuberů struglí s tím, že prostě je na ně YouTube moc tvrdý, nebo pro ně je to moc tvrdý prostředí. Jo, a tak to je, protože jsem jste na internetu, každý druhý tady anonymní a každému druhému je tady vlastně jedno, co vám tam napíše. Shit was going on and I was super unhappy and I get an email and it's like, hi, we're a company from China, we think you could be very big in China. I gotta listen to the song they sent me. And then I have to translate it, and then I have to record it, then I have to shoot the video, then I have to edit it. So this is the... This is rough translation, usually just doesn't make any sense, so I have to totally change it all. Jsi jakoby na druhou stranu to asi dream práce, týpek prostě sedí, přestane mu tam nějaká písnička fréry prostě narve do Google Translateu, dá to, aby to nějakým způsobem dávalo smysl, přespívá to a kačink, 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 peníze se sypou. How do you change it? I put the Chinese into Google Translate, and then I have to make all the words rhyme. So that's what the fans are into? That's what got the accounts really popular. The world is passing by, the tide is rushing. How much of this are you able to do when you don't actually know what's being said in Chinese? Oh, it's all. I don't know any of it. Red. Teď zpíváš něco, čemu ani nerozumíš, jakoby. Ale je to cool, jakoby, když to funguje, tak proč ne, na konci tohohle videa vám povím, jak jsem se málem taky ocitl v takový červí díře dělání věcí, který ani dělat nechceš, protože s tebou YouTube nejlíbá. Teda, víte, prostě, nezachází úplně nejlíp. Red dust, red dust, red dust. You get that a lot of red dust in these lyrics. Everyone in China is so nice. Everyone I meet. Bart's YouTube videos used to involve huge crews with expensive cameras and massive budgets. But now that he switched to China, it's just Bart and an iPhone. Na jednu stranu ono dost možná občas stačí, jako jenom kamera, počítač nebo telefon. Jo, protože ono, když se podíváte, tak spoustu, nebo aspoň podle mě to tak je, jo, je tady spousta youtuberů, který kvalitu poslali tak vysoko, že už mě to ani jako nebaví sledovat. Jo, mě prostě baví nějakým způsobem sledovat takový ten raw pocit, že je to fakt jako špinavý z garáže. Vy jste někdo to z vás pochopil, někdo to z vás nepochopil, to je jedno, ale když lidi začnou rvát ty videa až moc kvalitní, tak to potom začíná ztrácet takový ten vibe pro mě, jakoby YouTubeový, jo, že prostě když máš pomalu televizní produkci na každý video, tak už to pro mě není úplně ono, jo. Já chápu, že někomu se to možná líbí, že kvalita je fakt super, ale už to jako proč? Proč? Všichni jsme začínali v dětských pokojících u mamky točit prostě let's play na Minecraft nebo se smát lidem, jako. Tak nepotřebuješ podle mě nesmyslně kvalitní vybavení. When you get scouted by this company in China, what was it that they liked about you? They said that the first thing they do is look at how you look. What do you think they're looking for? Well, with a Western person, I mean, blonde hair helps. This isn't even my real hair color. Týpek se musel obarvit, aby se líbil malým Číňanům. Ale hej, prostě musíš dělat, co musíš dělat, abys dostal ten chleba. Nebo jak se to říká, abys zarobil. It's dyed. I dyed my hair the day before that video got 30 million views. And then that video hit so hard. How much of the success in China do you think can be attributed to the fact that you're white? A small amount to start. A good amount to start, actually. To je pravda, že Aziati mají dost rádi ty bílí. Jo, i herci bílí se mají jako v Ázii relativně dobře, protože tam prostě je málo, jakoby málo bílejch, tak tam nemusíš být úplně nadprůměrný, aby ses tam nějakým způsobem líbil. Jo. A druhou půlku schválně zkusím dát takhle roztaženou, protože už jsem musel pauznout nahrávání, protože kanon. A skončil jsem u toho, že v podstatě Asiati mají rádi ty bílí lidi. Jo, prostě jakých tam moc není,
tak v Ázii se bílým prej daří docela jako slušně. Tak jedem dál. No matter what, a lot of Bart's fate in China is in the hands of his new manager, a 26-year-old who goes by Super B-Tai online. He's got nearly 10 million followers himself. He runs a company that specializes in pumping out content that goes viral on Chinese social media. Jako kvalitně udělaná talentovka, to u nás podle mě jako moc není. Jo, někdo, kdo doopravdy, třeba u nás to podle mě jako není. Někdo, kdo by byl schopnej na těch sociálních sítích říct tak a ty budeš velký a zařídit, abys velký byl. Ale jako ve státech vím, že to funguje, ale Čína to bude asi na úplně jiném levelu. Jako v Číně to bude jinačí petelice. Do you put these on Douyin Kuai too? Yeah. Really? Yeah, tam zi zhao you jiu shuan. 900 000 followerů na kočce. Jakoby vodopád hadr. Vodopád je amatér proti tomu, jako kočka s skoro milionem followerů je slušný číslo. What makes you decide this guy? I can make him a hit here. 这个其实很难说了，像巴德的话，我们跟他一开始合作的时候，说实话也没有觉得他有多突出。<laughs> Jakoby týpek v Americe říkal, jak je dobrý a tady Číňan, nemyslel jsem si, že je na něm něco jako zajímavý, okej. Okay. 他就说长得帅吧，也没有就很帅。<laughs> Ani moc hezký, jako. Můj bože, jako, myslím si, že týpkovi je třeba 35, nebo jak starý může být ten Bart Baker a tady nějaký mladý Číňan tady pochcává. Že je vlastně ošklivý a není zajímavý. Dobrý. 可能有一点吧，那时候他 YouTube 有 1000万粉丝。 Jediná zajímavá věc nejen bylo to, že měl 10 milionů followerů na YouTube. To je smutná realita jako většiny youtuberů. Jo, ono je důležité si uvědomit, že jakoby bez toho YouTube jsme vlastně všichni jenom obyčejní kluci. Na nikom, řekněte mi, na kom z youtuberů je něco doopravdy zajímavého mimo to, že dělají YouTube. Já počkám, jakoby na kom? Dobrý, možná když si vezmeš nějakýho Maxe, který umí jezdit na skateu, a což taky není úplně zajímavý. Jo, myslím si, že podobně kvalifikovanýho skejťáka najdeš v každém druhém skateparku. Sorry Maxi, ale je to tak. Jo, na nikom z nás v podstatě není nic jako zajímavýho. Jo, nejsme ničím, v ničem dobrý, v ničem zajímavý, ale buď. Schválně napište dolů, jestli znáte někoho, kdo i bez toho YouTube je zajímavý týpek. Jakoby. OK? And those brand partnerships are how Super B-Tai and Bart would make their money. But in order to be brand friendly, Bart's gotta be China friendly. China, you're awesome. China, you're awesome. Jakoby musíš tlačit propagandu, no. Týpek jakoby normálně prodal duši a dělá jako propagandu pro Čínu, no. Stává se, prostě musíš zarobit na ten chleba, jak se říká. And some of Bart's biggest hits so far are patriotic songs about China. Do you ever worry that Bart might say something politically that would get you and him in trouble that he just doesn't know that's wrong yet? 我有担心啊，我很担心啊，因为我怕他哪天非常火了以后。 Vlastně týpek se v podstatě bojí toho, že odlužený jeho minulost, jo? Že dělal doopravdy dobrý věci, trošku divočejší, ale že odlužený v Číně a lidi uvidí, že podporoval lidi v kouření rostliny. Jsem dneska nějaký hrozně korky, ty vole, vůbec se mi nějak divně se mi mluví, nevím čím to je. Týpek najednou začne plynule mluvit čínsky, jakože nic prostě, černoch. Budíš, budíš! Grace, resentment, life and death by a few can be seen. That was okay. You trying to hit the ing at yeah, the end? Yeah, I'm just trying to sound more like passionate. Typek, okay. Gdyż myslíš? Is Bart replaceable? 我觉得我们还是有能力能把很多外国人做的。Slyšíme schopnost udělat ze spousty cizinců celebrity. Ty vás na týpkovi napíšu, že hej, brother, I wanna be a Chinese famous. Jakoby to by mohl být zajímavý projekt, jakoby snažit se prorazit na čínský TikTok, jakoby. Možná video, natočím video, že snažím se stát slavným na čínském TikToku. Předělám jenom TikToky, co už jsem natočil. And all that hard work might just pay off for Bart. He's all in. He's even moving to China this week. Let my youth on destiny. Let the present honesty. I don't know how many live in a gone life. Čínská vlajka. That's a wrap. Hotovo. Odkašláváme.
Takže vlastně v podstatě, když se na to podíváte, tak celý tohle je smutný příběh toho, co prostě s youtuberama, který se neadaptovali, udělal YouTube, nebo s youtuberama, který podle YouTube už nejsou dostatečně jako podle jejich představ. Prostě vám rozkazej ten kanál takovým způsobem, že už to prostě není dál udržitelný, nenechají vás si vydělat a pak musíte dělat takovýhle šaškárny pro čínský TikTok. A teď se konečně dostáváme k tomu, o čem jsme se chtěli bavit na začátku, o tom, jak já jsem se málem vydal přidal na temnou stranu YouTube, teda na temnou stranu sociálních sítí. Bylo to 3 roky zpátky, než přišla ta první PewDiePie adpokalypsa, díky moc. Tak můj YouTube byl jako finančně dead, views tam nějakým způsobem byly, ale za 1 000 000 views jsem dostal třeba 9 000, jo, což doopravdy je hodně málo, když se na tím podíváte jako zpětně. Jo. Když dneska máte prostě za 1 000 000 views třeba 30-40 000, když se zadaří. Tak můj YouTube byl finančně hodně dead a vzhledem k tomu, že prostě účty nějakým způsobem platit musíš, tak mi John Slovy, což byl jako bývalý YouTuber, ukázal kouzlo TikToku a streamování na TikToku a doopravdy jsem měsíc, dva byl all in do TikToku, sypal jsem tam věci, cítil jsem se teda jako extrémně trapně, protože některé věci, co jsem tam dělal, byly doopravdy špatný, ale hej, zaplatilo mi to dost peněz, na TikToku se dá vydělat dost peněz, jo, doopravdy není to špatně jako placená sociální síť. Díky tomu vlastně jsem nějakým způsobem tu nejhorší část té apokalypsy finančně přežil naprosto bez problémů. Ale bylo to na krajíčku toho, že to budu dělat full time, že se vyseru na YouTube a budu dělat trapárny na TikTok prostě pro děti. Málem se to stalo, možná lituju toho, že se to nestalo, protože TikTok jako dneska vydělává fakt jako ještě víc, protože firmy to začaly nějakým způsobem brát vážně, ale nebudeme se tady nad tím dneska nějakým způsobem rozčilovat. Bude to pro dnešní video teda zatím úplně všechno, já vám moc krát děkuji, že jste se koukali. Dejte mi like, pokud jste tu nový, tak se přihlašte k odběru a zazvoňte na ten zvoneček. Všechny tři věci můžete dělat tady dole pod videem, samozřejmě tam merch, je tam herní kanál, všechny tohle jste super duper věci. Zatím se mějte krásně, děkuji vám, že jste se koukali a čus.